Předseda poslanecké sněmovny při své další pracovní cestě navštívil Ústecký kraj, region, který řeší prolomení těžebních limitů, výstavbu dálnice D8 nebo železničního koridoru do Německa, případně splavnost Labe. To všechno jsou témata, o kterých se na krajském úřadě mluvilo s radními. Je to určitě dobře, že jezdí po republice. My nakonec jsme tady měli minulý měsíc výjezdní zasedání vlády, teď je tady předseda poslanecké sněmovny, v prosinci bude v našem kraji prezident republiky, tak si myslím, že je vidět, že náš kraj není žádný kraj na hranicích, ale že je to kraj významný. Zastávka číslo 2, gymnázium v Podbořanech. Nejprve krátké setkání s ředitelem, který je fanda do historických motocyklů, a pak tradiční beseda se studenty. Mluvilo se o bezpečnostní situaci, o zahraniční politice státu a samozřejmě také o uprchlické krizi, která se Ústeckého kraje výrazně týká. Já jsem studenty seznámil se svým pohledem na zahraniční a bezpečnostní politiku České republiky, ale v poslední době, ať debatujeme, o čem debatujeme, otázka vždy skončí u migrační krize, potažmo u terorismu a útoků v Paříži, takže jsem se snažil studentům vysvětlit, že samozřejmě není možné spojovat terorismus a islám jako náboženství, je potřeba tyto kriminální činy jasně odsoudit, je potřeba s nimi bojovat, je potřeba ty, kteří je spáchali, dostihnout a předat spravedlnosti, ale nesmíme podléhat nějakým jednoduchým, rychlým, populistickým řešením, protože to by bylo něco, v čem bychom ztratili ty hodnoty, na kterých naše civilizace stojí. Pan předseda říkal zajímavé věci, odpovídal rychle, zajímavé věci, které jsem chtěl vlastně vědět, jsem se i dozvěděl a bylo to přínosné podle mě. Tak mně se na tom líbilo, že ho zajímá náš názor samozřejmě, proto jsem přijel. A líbilo se mi, že s náma pracoval jako s dospělýma, jako se sobě rovnýma, což se bohužel nestává moc často. A byl jsem rád, že jsem se s ním shodl a ukázalo se, že je to skutečně rozumný člověk a že třeba i přiznal některé chyby. Setkání se starosty z regionu Podbořanska si 20 představitelů měst a obcí. Mluvilo se o financování obecních rozpočtů, o nakládání s odpady, tradičně o uprchlících nebo zadávání veřejných zakázek. Starostové jsou ti, kteří musí pracovat s produkty naší práce, to znamená se zákony, a já každé takovéto setkání vnímám jako velmi důležitou zpětnou vazbu. Pane předsedové, tak se té brigády rychle nasazení plukovník Valáč. Jan Hamáček je bývalý stínový ministr obrany, i proto byla na programu návštěva 4. brigády rychlého nasazení a 41. motorizovaného praporu armády České republiky. Vojáci v Žatci jsou připraveni kdykoliv zasáhnout v těch nejnáročnějších vojenských misích. Mimo jiné byli v Afghánistánu nebo v Mali. My v současné době se připravujeme na procvičujeme a udržujeme plné operační schopnosti, které jsme dosáhli v roce 2014 a byli jsme certifikovaní podle standardů NATO, takže teď v letošním roce provádíme udržovací výcvik a jsme v pohotovosti pro síly okamžité reakce NATO. V celé brigádě rychlého nasazení je 3000 špičkových vojáků. Jsou to jedni z nejlepších v české armádě. K dispozici mají tyhle pandury. Já si práce našich vojáků velmi vážím. Vím, že odvádí obrovský kus práce, jak při zahraničních misích, tak i u nás doma, kdy pomáhají například policii či dalším složkám IZS. Takže myslím si, že naše země může být na naše vojáky hrdá. A nakonec návštěva obecního úřadu v Ročově, zdánlivě malý městy, s kterému ale šéfuje teprve 26-letý starosta, možná jeden z vůbec nejmladších v celé republice. I tahle obec řeší běžné problémy, o kterých předsedu sněmovny radní informovali. Každá návštěva přináší podněty do práce Jana Hamáčka a jak sám říká, nabízí mu zpětnou vazbu a otevírá dveře z malostranského akvária poslanecké sněmovny.